Na rodinné dovolené jsme se čistě náhodou objevili ve Slovinsku. A ještě větší náhoda byla, že jsem měl v kufru svého auta i muškařský prut. No a jak už to tak bývá, nezbývalo mi nic jiného, než si u manželky vybrečet alespoň jeden den rybařiny. A to se nakonec povedlo, i když teda jen na pár hodin ráno a večer. No ale i za to jsem byl velice rád. Začal jsem na jedné nádherné říčce se suchou mouchou. To je taková moje srdcovka. Nic se nevyrovná momentu, kdy vidíte rybu, jak vám vezme moucha přímo z hladiny. Jenže tady mi to tak úplně jako nefungovalo. Ryby mě zcela ignorovali. Měl jsem pocit, že si ze mě dělali srandu, když sbírali všechno, co jim přišlo do cesty. No jen ne tu mou krásnou mouchu. Po pár minutách mi nezbylo nic jiného, než změnit taktiku. Převázal jsem na nymfu s indikátorem. No a najednou to začala být úplně jiná pohádka. Začalo se dařit. Mám tam fišku. Ale ty vole, řekli, že mi to chytla za indikátor, ty vole. Si to nedokážu vysvětlit, protože vole šla. Ty vole. Ale tam fiška, vole. Počkej, musím do mělčiny natáhnout, jak. Chytit první rybu je pro mě vždycky důležité. Jakmile ji mám, spadne ze mě nervozita a i ta nepříjemná představa, že se vrátím domů s nulou a budu jen vyprávět historky o těch velkých rybách, co mi nakonec utekly. U téhle rybky ale hrála roli spíše náhoda a i tak trochu toho rybářského štěstíčka, protože když jsem ji podebral, zjistil jsem, že mi indikátor sjel úplně dolů k nymfě. No a asi tahle ryba nečekala takovýhle speciální trik. Ale co, i to si počítá. A od téhle chvíle už jsem viděl, že už to může být jen a jen lepší. A hlavně, dneska na sobě nebudu mít cejch hovnochyta. Šla po tom indikátoru. Kurva, to má sílu, ty vole, si. Zdolávání ryb ve slovinských řekách? To je úplně jiný level. Ty ryby jsou rychlé, silné a mazané. Hned se snaží zajet pod nejbližší kamen nebo větev. Takže klíčová taktika. Dostat pstruha do klidnější vody nebo do mělčiny, protože tam je šance na úspěšné podebrání mnohem větší. Jestli ho necháte v silném proudu, tak to je špatně jak pro něj, tak pro vás. Ryba je vyčerpaná, vy jste vyčerpaní a čím déle to trvá, tím je větší pravděpodobnost, že se něco prostě pokazí. Alespoň teda podle mých zkušeností. Pojď po hladince pěkně. Ještě ne. Ne, je za ním, furt má, vole. Tak je to dobrý, vole. Je tam, vole. Kurva, vole, to je ryba, vole. To je ryba jako hovado, vole. To je ryba jako hovado. Ty pičovo, to je ryba. Tak. Jo, háme to sjelo, ty vole, takže ona fakt jako ponúfil. Ty krávo, vole, to je ryba, vole. Tak jdem pustit to. A je v prdeli. Yes. Snažil jsem se natočit epický podvodní záběr vypouštění. No, moc se to nepovedlo. Duhák byl rychlejší, než jsem vůbec stihl ponořit kamerku do vody. Jak říkám, opravdu silné ryby. Záběr se sice nepovedl, ale hned na druhý nához se mi na prut pověsila další ryba. A zdolávání tak mohlo opět začít od znova. Je tam, vole, zabiják, vole. No asi menší. Asi. Jo, tam jde. Vybovat, jak svině. Tak jo. Ale pěkně. Menší. Menší, ale pěkně, ale furt je to ryba, ale. Oni mají sílu jak svině, už, vole. Říkám si to, na mlčinu, ho nemám v proudu. Tam jak už si, vole, stojí, vole, že mi to úplně uprdele, vole, brácha tady bojuje.
Má strach, aby mi nevyrvalo, vole, všechny očka na sprutu. Neskutečně silný ryby, vole, tady, vole. Neskutečně silný. Už má dost, asi. Zdá se. Tak, pojď. Ty pičo, ty vole, a je v prdeli, vole. Je to urval, vole. Kurva, se to chytlo tady do prdele, zabrašlo, je v prdeli, vole. Ach jo, to jsem posl. Po nějaké chvíli jsem se rozhodl posunout výš po proudu. Prodl jsem řekou, okukoval tůně a hledal, kde by se mohly schovávat ryby. A upřímně, moc se mi nedařilo. Ale pak jsem dorazil k jednomu půlu a tam stálo hned několik fakt pořádných duháků. Srdce mi vyskočilo až do krku. Tady musím něco chytit. Strategie byla jasná. Nymfa a indikátor. Jenže, no, to se mělo hodně rychle změnit. Mi vlítla po indikátoru. Kurník, ty vole. Dobře, zkusím mi vyházet na suchou, ale ty vole, asi to nebude ale jednoduchý. Indikátor, vole. No to. Je tam, vole, je tam, vole, ryba jako hovado, vole. Teď to neposrat. Big fish. Tohle bude velký, vole. Tohle bude velký, vole. Tohle bude kurva velký, ty vole. Teď to hlavně neposrat. Co si vytáhl na mělčinu. Ty vole, to je velký jak svině. Moc nebojuje, naštěstí, ale snaží se. Ty vole. Těžká jak sviň. Jsme úplně buší srdce, ty vole, z toho. Nevím, nechci to posrat, mám tam 6-5 silon. Dotáhnu ji tady na mělčinu. Budu já trošku doufat, vole, že se na to vysere a půjde zdolat v pohodě. Big fish, vole, big fish. Ty vole, na sucho, kurva, yes. Podívej, jak se to snaží, vole, se třepat, ty vole, doufám, že se jí to nepovede. Kurva, nevím, co s ní, vole. Třeba dostal k sobě, vole, hlavně. Tyba, to je ryba jako hovado, vole. To je ryba jako hovado. Ale už se nechá táhnout. Ty vole, to je ryba. Podběrám, ale to zase neposrat jako předtím. Tohle vypadá hodně dobře, vole. Tohle vypadá hodně dobře, vole. To je hodně dobrý, vole. To je big mama, vole. Hlavně to neposrat. Vypadá mlíčák, ty vole. Už zase nemůžu, vole, moc, vole. Nebudu, vole, táhnout ven, vole. Nechci to urvat. Big fish, ty vole, big fish. Jsou pod ní. Nevím jak. Chci se tady to trošku opřít asi. Jo, už to ví. Yes, vole, yes! Ty krávo, vole! Ty krávo, vole! Extrém, ty vole, to je extrémní ryba, vole. Nádherná, ty vole, nádherná. Tohle byl můj životní duhák, největší, jakého jsem kdy chytil. Měřil jsem ho jen orientačně přes prut, aby ho zbytečně netrápil, a vyšlo mi něco kolem 60 cm. Prostě nádhera. A třešnička na dortu, tenhle parádní podvodní záběr. Po nějaké chvíli jsem se zase posunul kousek výše po řece.
A zahledl jsem další ryby. Plný motivace z předchozího úspěchu jsem zkusil suchou, jenže tentokrát bez výsledku. Takže zpět k nymfě s indikátorem. A pak přišla ta nejlepší kombinace. Mix náhody a štěstí, když jsem chtěl jen tak přehodit nymfu a pověsila se mi na ní další ryba. Jo, ty pičo, něco tam je. Je tam, vole. Je tam, ty vole, to jsem zvedl, to bylo jak z driftíku, vole. To jsem nečekal, vole. Je tam, vole. Menší ryba, taky ryba, vole. Ty vole, jak jo, to není špatná, ty vole, není špatná. Že je to marble trochu, ne, potočák, kecám, vole. Důhodně, vole, pěkný, vole. To jsem s tím ani nepočítal, vole, s panem rybičkou, vole. Ty vole, něco odpadlo do vody, vole, co tam žblíklo. Ty vole, to byl magnet, vole. Oj. Bere si. Asi mu to právě došlo, vole. Dobrý. Ale jsem pod něm, měl by to je v pohodě. Ještě. Jako začátek byl takový, vole, jako vlažnej. Ale asi už mu došlo, co se děje, vole. Není špatná, vole, ale už je v prdeli, vole. Je tam, vole. Nice. Jo, takhle konec to největší, ale je taky pěkný. Krásná fiška, vole. Po zdolání přišel další epický podvodní záběr. Tentokrát se ale pstruhovi ze sítě moc nechtělo. Evidentně si chtěl ještě užít chvilku slávy před kamerou. Nakonec jsem mu dal jemné poplácání po hřbetě jako poděkování za super souboj a s respektem jsem ho vypustil zpátky domů, do jeho říčního království. Je to tady, vole. Haló? A je to tady. Nejobávanější okamžik neprávě nastal. Volá máma, že mám jít domů. Co se dá dělat? Čas vypršel. A já se musím jít věnovat rodině. Už teď se ale nemohu dočkat večera, kdy se sem opět vrátím. Po rodinném výletu jsem se mohl konečně vrátit zpět k vodě. Začal jsem přesně tam, kde jsem ráno skončil, jen jsem tentokrát vyměnil indikátor za suchou mouchu, v naději, že bych mohl trefit večerní sběr. No a opravdu se to vyplatilo. Po nějaké chvilce přišla první ryba. Hle. Je tam, vole. Je tam. Ten si proto šel, ty pičo, před celý, vole, bazén, vole. Nice fish. Ty pičo, tam ještě větší, vole. Ty krávo, vole. Tak to je v prdeli, vole. Ten ví, co dělá, ty vole. Ty vole, tak tohle nevím, kámo, jak dopadne, vole. Mám ho až tamhle v prdeli. Ty krávo, vole. Ty vole, jak si proto došel přes celý půl, ty vole. Tak pojď, kámo, pojď k taťkovi. To bylo hustý, ty vole. Pěkně si pro ní došel, vole. Nejhnusnější, vole, moucha v mé krabici. Ale ty vole. Není velký. O kurva. Ale pěkně bojovný teda. Jak jsem již ve videu zmínil, sáhl jsem se po nejhnusnější mouše ze své krabičky. Předtím jsem zkoušel všechny ty fancy mouchy, ale nic nefungovalo. Že by opět zafungoval mix náhody a štěstí, no buď trefil jsem to. A od této chvíle se začaly dít opravdu velké věci.
Pojď, brácho. Už je čas na extrakci. Ještě ne. Ty vole, lej, není špatný, ty vole. Jako v Čechách, vole, by to bylo pecka, vole. Třeba pod něj do piči, vole. Nice. Pěkný, vole. No, myslím si, že mouchu už si vyhodil. Ne, nevyhodil. A tak je to, vole. Ty jo, ty dostal zabrat, co? Sere, vole. Papa. Hele. Je tam, vole, pičo, vole, tak ten je. Ten je, vole. Tak tohle je hustý. Kurva. Ty vole, ani jsem tam házel celý den, vole. Ty pičo, vole. Ty vole, tak tohle bude průser. Ten mi to upálí, vole. Ryba, kterou teď zdolávám, byla asi největší z celého půlu. Celou dobu jsem se ji snažil chytit, jenže bez úspěchu. Ignorovala vše, což jsem jí naservíroval. Právě ale tahle změna mouchy jí zmátla a pověsila se mi na prut. A musím vám říct, byl to fakt zážitek. I když trochu s hořkým koncem. Ty vole, druhý nához, ne, od toho prvního, ty vole, čumá, vole. Vlastně první, vole. Ne, druhý, to je jedno, vole. Ty vole, tak tohle bude souboj, uši, vole. Tohle nebude prdel, vole. Tuhle bestii, vole, z toho dostat, vole. Natáčím, vole. Ty vole, to je klacek, ty vole, jako hovado. To je klacek jako hovado. Ty pičo, vole, to je klacek, vole. Ty vole, jestli tohle zvládnu, tak mám splněno dneska, ty vole, můžu jít na pivo, ty vole, protože tohle je v prdeli, vole. Vidím ho, vole, tam. Hlavně ne do sraček, vole, nezet. Tak mi to hlavně nepraskne, vole, něco. To by bylo v prdeli, to bych byl fakt smutnej, vole. To bych byl fakt smutnej. Pojď, kámo, pojď. No! Bože. No a nakonec jsem smutný byl. Ale co naplat, tentokrát vyhrála rybka. Musím ale říct, že lepší souboj se pstruhem jsem ještě nezažil. Byla to naprostá nádhera, i když se mi nepodařilo vytáhnout. No a pokud ryba z rána měla kolem 60 cm, tady bych se nebál mluvit o 70. Rozdíl byl vidět hned na první pohled. Opravdu obrovská ryba. Tam nestojí, vole. No, ale ty vole, potřebuji to hodit dál, vole, víc před něj, vole. Tak, vole, to je ono. Už musím to zbalit, vole, bo tam je kurva šutr, vole. Takhle. Pojď. Yes, vole, to je vole. A další ryba mě poslala do ještě většího smutku. Byl jsem si vědom rizika, stála hned před větší skálou a věděl jsem, že pokud ji nevytáhnu hned, hrozí, že mi kámen odřízne vlasec. No a to se právě stalo. Co bylo horší, tahle ryba si vybrala mou poslední hnusnou mouchu z krabičky a tím se výrazně snížila šance na ulovení dalšího pstruha. Následoval další telefonát s výzvou k návratu a já se tak znovu ocitl na místě, kdy jsem chytal ráno. Zkusil jsem párkrát prohodit suchou mouchu, ale bez své speciální jsem moc šancí neměl. Nebo jsem tomu prostě tolik nevěřil. I když se pár záběrů podařilo, žádný jsem neproměnil. Smůla se mi stále lepila na paty. Já se na to vykašlu, ty vole. Ale vole. Teď se k tomu blíží. Pojď. Hovno, vole. Tak, to byl poslední nához. Nakonec jsem to musel zbalit a tuto krásnou horskou říčku opustit. Přes veškerý smutek ke konci musím říct, že to byla parádní rybačka, kterou jsem si opravdu užil.
A jedno vím jistě, jednoho dne se sem vrátím. Mám tu totiž nevyřízené účty.